Ježiši. Spravovali jste na tom motor a ten? Ještě ne, ještě s tím jezdím. Klepe to nebo už to neklepe? Klepe to. Ale možná rozvody budou. Jsme říkali, jestli nejsou o zub. Nás napadlo. Protože je to jako, jak kdyby klepala na klícovnice nebo rozvody je stejný zvuk. Ale je divné, že to dělá jenom ve 3000. Jak kdyby od kliky to klepalo. Tak to nemůže dělat klika, jako si myslím. Já si taky myslím, to by klepalo furt. Ona jenom při 3000, ale ani nejde se řídit předstih. A klika klepe nejde na volnoběh. Ne, tak to vůbec neklepe na volnoběh. Ale je hrozně nízký tlak oleja právě. Jak se to zahřeje, tak to klesne skoro na nulu.